Krásny deň vám prajem, priatelia. Vítam vás na kanáli Kvasničkas. A dnes tu máme naozaj veľmi, veľmi, veľmi špeciálne video. Veľmi sa s tým aj ja samozrejme teším, pretože našim hosťom dnes bude jeden z najúspešnejších a najviac uznávaných nielen slovenských, ale aj svetových mentálnych kaučov. Bude tu stáť vedľa mňa, alebo sedieť vedľa mňa človek, ktorý stál po boku Attilu Vega, stál po boku Dominiky Cibulkovej, ďalších veľmi zaujímavých tenistov vo svetových turnajoch, špičkových tenistov, ktorý stál po boku špeciálnych jednotiek, stál po boku rôznych podnikateľov úspešných, ktorí sa posunuli do vyššieho levelu. A dnes nám bude on rozprávať práve svoju cestu, bude nám rozprávať svoje 25-ročné skúsenosti a porozpráva nám o tom, ako sa posunul od nuly až naozaj na ten vrchol. Takže sledujte nás až do konca. Dámy a páni, Radek Ševčík. Instagram je klasika, low level, uznávam. Radek, ja ťa vítam u nás, ahoj. Čau. Vítam ťa na našom kanáli YouTube-ovom a ja ďakujem, že si prijal pozvanie, že sa dneska budeme trošku môcť bližšie porozprávať práve o tvojej osobe, lebo naozaj máš toho zažitého veľmi veľa, máš veľa skúseností a si sa niekam už vypracoval na taký ten vyšší level. Tak dúfam, že nám trošku približíš tú tvoju cestu, že o čom to celé bolo a že nám možno aj približíš ten mentálny coaching, že o čom to vôbec je, lebo veľa ľudí si netuší, že alebo netušia o tom, že čo je mentálny coaching a možno keby som niekomu povedal, že mám svojho mentálneho kauča, tak si myslí, že to v hlave asi nemám trošku v poriadku, takže preto mám nejakého kauča, nejakého psychológa. Tak skús nám možno ty povedať, že čo je to ten mentálny coaching, kto ho potrebuje, nejakého kauča svojho? Coaching je o posunu, o zlepšení. A prakticky celková filozofie coachingu vychází samozřejmě z psychologie, ale i ze sportovního coachingu, kde prvně se začal vlastně termín coaching využívat. A znamená to posun, zlepšení z bodu A do bodu B. Prakticky v současné době si myslím, že coaching potřebuje každý. Jen ne každý je připravený na coaching. Takže to je asi zjednodušená, řekněme, nějaká, jak bych řekl, definice coachingu. Jasne. Posun, zlepšení, jít z bodu A do bodu B. Nejenom řešení problému, ale pointa je vlastně zaměřit se na ty pozitivní věci, ještě řeknu. Jo? Ale ve vyšším levelu coachingu, ten coaching je o prakticky určitých terapeutických věcech, věcech týkajících se posttraumatických událostí a tak dále. Takže to už je ale víc taková, řekněme, internější záležitost těch coachů, kteří jsou ve vyšším levelu. Čiže keď má človek nejaký problém posunúť sa niekam vyššie a opakujú sa mu dookola tie isté problémy, tie isté udalosti, tak vtedy by mal vyhľadať nejakého kauča, ktorý mu pomôže zlomiť nejakú bariéru, aby sa posunul ďalej? Presne tak. Jde o to, že každý človek má určité interní bariéry, ktorýma prochází během tých cyklů života. A ne každý s nimi dokáže pracovať. A ten rozdíl je, že ty lidi, ktorí sa dostali dál vejš, a nevím, top 10, top 15, 120 například na světě v tenisu, nebo high level businessmeni, ty dokáže určitým stylem pracovat s těma interníma bariérama, ale i bariérama okolí. Tak bych to nazval. Super, a zkusím možná ty povedať, že jako jsi se ty dostal k tomu coachingu, lebo to no, byla taká sranda, možná ty byl športovec a potom si přišel k coachingu, ako si ty vůbec k tomu přišel? Je to dlouhá cesta. V coachingu jsem se dostal vlastně před 20 lety, kdy jedna z klíčových podmětů pro mě bylo, když jsem se stal do Ameriky za tréninkem brazilského jiu-jitsu a MMA v roce 98, 99, 2001, 2003, 2004, tak v těch letech, vlastně kolem roku 2000, jsem začal chápat, že to množství tréninku, ta intenzita, kterou jsem dodal do toho tréninku, se neprotavila do výsledku, do kvality sparingu a zápasu, který jsem měl v Americe. A vlastně ten coaching vznikl z frustrace, dalo by se říct i z nejistoty, ze strachu mýho vnitřního, že kurník, tolik trénuju a tolik dávám do toho sportu, že nebyl jsem schopen prodat vlastně ten výkon pod tlakem a začal jsem se nad tím zamýšlet. A jeden z mých mentorů, top expert na stand-up, Rodney King z Jižní Afriky, ale pak lidi v Kalifornii, to byli další experti na brazilském jiu-jitsu, Joe Moreira, několikrát jsem mistr světa v brazilském jiu-jitsu. Tyhle lidi mě začali říkat, OK, není to jenom o fyzické části, ale je to i mentální stránce, jak pracovat s sebedůvěrou, s tlakem, s koncentrací pod tlakem. A tam mě to velice zaujalo, protože jsem pochopil, že to je kompletně chybějící část mýho tréninku.
Takže si takto prišiel ku coachingu. Áno. A začal si úplne od začiatkov a postupne si sa vypracovával. Mm-hmm. A ako, aké boli tie začiatky? Začal si študovať nejaké kurzy, alebo začal si možno chodiť na nejaké semináre, konferencie? Mal si možno nejakých prvých klientov, na ktorých si teba učil, alebo mm-hmm. aké to bolo? V tej dobe o coachingu nevedel prakticky nikto. Tady coaching, když som zaexploval, tak si každý ťukal na čelo a říkal, co to vlastně je, to nemá budoucnost, nemá to perspektivu. Byla tady nějaká z psychologie, sportovní psychologie, ale nic víc. A to není jak teď, že to je mainstream vlastně ten coaching a každý je skoro coach. Takže bylo to velmi těžké na začátku, musím říct na rovinu. Ale přes mý coache v sportovní oblasti, v stand-upu, v boxu, brazilském jiu-jitsu, oni mě vedli vlastně k těm základu. Oni mi říkali, jak pracovat před tím výkonem, jak pracovat během. A eventuálně začal jsem to na sobě testovat. A v té době jsem měl kontrakty s ministerstvem vnitra obrany Slovenské republiky. A tam jsem začal popry, dalo by se říct, ty fyzické hand-to-hand combat části dávat do toho a vkládat do toho mentální komponenty, kde jsem reálně viděl a testoval, jak to funguje. A tam byly první začátky, kdy já jsem to testoval na sobě a pak na chlapcích a oni samozřejmě v terénu. Či oni potom rásli, progresovali a podľa toho si reálne usudzoval aj nejaké závery? Určite, určitým stylom som si dělal závery, nechci říct, že by to bol nejaký extra výskum, ale testoval som to, čekoval som to a oni to začali pouštět dál mezi sportovce, vrcholoví sportovce, většinou z nich byli, já nevím, zápasníci, boxeři, střelci, IPSC střelci a tak dále. A vlastně tam se to začalo šířit z toho speciálních jednotek, vlastně do sportovní veřejnosti. Super. A aký boli možno takí prví väčší klienti? Že, lebo ty sa v podstate prepracoval v úplnej špičke v rámci športovcov. Mm-hmm. Že bolo to také, že veľmi rýchlo sa to rozšírilo? Alebo ako to koľko to možno trvalo? Teď, keď bych řekl tý čísle, ako řeknu, tak podľa mňa moc ľudí by nevydržilo. Po první 2-3 roky, když som bol v coachingu, tak to bylo velký problém a velká frustrace, protože prakticky nebyli žádní klienti. Byli to lidi, s kterýma jsem trénoval, a pak lidi, který jsem trénoval v rámci rezortu ministerstva vnitra obrany. A až potom, zhruba po 3-4 letech, začali reální klienty, když to řeknu platící klienti, kteří byli, jak bych to řekl, klasický klienti, jak se teďka řekne. A high level klient byl až po 8 letech. A ako přišel k tebe ten high level klient? Bylo to víceméně přes ty lidi, kteří byli ve speciálních notkách, přes mě se dostalo k trenérům, k určitým vlastně hráčům, řekněme první, druhý ligy. A přes mě se to dostalo dál k vlastně fyzioterapeutům a začal se řídit, vlastně šířit takovou tou mluvenou formou. Žádný marketing jsem nedělal, žádný sociální sítě, nic. Tak to vidíme i teda, když pozorujeme tvoj Instagram. Instagram je klasika, low level, uznávám. Ale já jsem ta stará škola v tomhle a vlastně, když to řeknu takhle, tak ty lidi se ke mně dostali přes tu referenci a postupnou referenci průběhu 6 až 8 let. Což je hodně dlouhá doba v současné době. To určitě. A išlo to naozaj tak, že potom přišel jeden high level a postupně si on už začal těba odporušat dělej? Pak už to bylo čeho vidět, já jsem trošku začal i promovat, tak nějak laicky, amatérsky. A eventu začal to šířit, to momentum se získalo. To byl moment, kdy se zlomil vlastně ten coaching pozitivnu a samozřejmě přispěl k tomu i veřejná mínka a i to, že coaching se dostal trošku vejš do dalšího směru. Začaly vznikat jiný první coachové vlastně v České republice a ty, kteří jsou teďka hodně známí a víceméně v tom období se ten coaching dostával víc do podvědomí lidí. A díky tomu samozřejmě jsem začal získat větší klientelu. Ale samozřejmě byly tam i reference, zviditelnění s Tomem Berdychem, co jsme byli na finále v Wimbledonu, pak 2010. To už byly ty momenty, kdy se to začalo dál získávat vlastně to jméno, ten brand. A ty zkušenosti šly u těba brutálně hore, předpokládám? Hodně, protože člověk vidí zápasy, jak se říká, z první linie, vidíte zápas s Federerem, Djokovicem, Nadalem ve třech dnech za sebou, nebo během 5 dnů na Grand Slamu za sebou, tak vidíte hodně věcí, co dělají ty hráči. Vidíte hráčskou zónu, vidíte, co dělají mimo kurt. A když znáte principy mentálně, jak to můžete srovnávat a můžete tam odpozorovat. Strašně hodně věcí odpozorujete v praxi, když víte, co sledovat a co vidět. Keď si teda vzpomenul tenis, mě by strašně zaujímalo, že na čo taký profesionální tenista potřebuje svého kauča?
To je dobrá otázka, ale ty nejlepší hráči světa má nejlepší týmy a má nejvíc lidí kolem sebe. To znamená, ten coach je specialista na určitou oblast. V oblasti sportovní mentální přípravy nebo sportovní mentální coachingu my se soustředíme na ten vlastně moment toho výkonu. Práce pod tlakem, klíčové momenty, momenty zlomu zápasu, emocionální stabilita v klíčových momentech, jak pracovat s rytmem, s timingem na základě mentálních faktorů. Nejenom jak pracovat s okolím, ale jak pracovat vlastně s problémama tuhnutí, stuhnutí, pohybu a tak dále. Když to vypadá, že to je pohybová věc, tak tam je samozřejmě psychosomatická záležitost. A ty mentální procesy, které jdou v pozadí, jsou velmi důležité, aby byl specialista, který ví, jak se na ně soustředit a na čem pracovat s tím hráčem. To znamená, že když je nějaký matchball, tak aby ten hráč alebo tenista nestuhol, ale aby naozaj dal... Například. A nebo aby v momentě, když už vede, například to byl zápas Attila Vek versus Carlos Vémola, kde Attilu jsem vlastně kaučoval nejenom před tím zápasem, ale před Bellatorem, to bylo 7-8-1 zpátek, vlastně, aby v těch klíčových momentech stále držel strategii a neměnil vítěznou strategii, co se často stává. Když hráč vyhrává, dostává se do nějakého vítězního laufu, tak začíná měnit svůj styl hry nebo styl zápasu a to je problém. Sebavědomí. V té chvíli má hráč nebo ten borec sebevědomí, ale může mít tak vlastně málo obezřetný, že díky tomu extrémnímu sebevědomí může přehlídnout některé věci a vyfasovat úder, anebo by příliš ležerní při těch výměnách a ztratit tu ostrost. Já tomu říkám, ztratí level intenzity. A ty si trénoval Attilu ještě i před tými 8 rokmi? Přípravy na Bellator, na tom, co vyhrál ten turnaj. Mhm. Aké to bolo byť tam na tom zápase a pozerať sa potom na to, že vyhral? Ja som tam nebol na tom zápase. My sme sa bavili, ja som zrovna paradoxne byl som v Americe v tej chvíli taky na tréningu, na coachingu, ale v tej době som nebyl na tom zápase, my sme sa vlastne spojili vlastne přes Skype. A jde to, jak byl zápas Attila versus Vémola, tak jsem byl paradoxně zase v Americe, takže jsme to více neřešili online. Ale viděli jsme se předtím a kupu věcí jsme čekovali, tréninkový videa jsem analyzoval z hlediska mentálních faktorů, takže byl to hodně, hodně intenzivní proces. A ty jsi byl v Americe, si předpokládám na nějakom vzdělávacím bootcampe, alebo niečo. Bootcampe, to je ten výraz, co sa používa teďka. No my sme s tým teraz prišli na Slovensko, tento víkend. OK. No a ty si bol v Amerike a sa asi vzdeláva teda. Jo, ja chodím do Ameriky jenom sa vzdeláva. A to mňa zaujíma, že ako sa mentálny kauči naozaj, že na tom vyššom leveli vzdeláva, ako to prebieha, lebo ja už som raz aj počul od pána Oravca jeden taký zážitok z nejakého golfového ihriska alebo z niečoho takého, že to bolo naozaj silné. Ako to tam také dačo prebieha? Že je to asi iné ako na Slovensku? Sú rôzne styly coachingu a rôzni mentoři, ktorými vlastne ja pracujú za tie léta, za 20 let, opravdu ich prošlo hodne, ale mám 3, ktorý som opracoval dlhodobie. A jeden z nich je mentor, ktorý je v branži 45 let, možná 50 momentálně, to znamená týpek 70+, ale ten týpek zažil fakt jako neskutečné věci. Jo. Navy Seals Team 6 vlastně připravoval přímo v akci, lidi v Pentagonu kaučoval lidi z Apple, Microsoftu, high level executives lidi. To znamená, to je borec, který je úplně někde jinde a považuji možná za 5-6 top kaučů světa. Moc se o něm neví, je trošku jak se říkalo, hockey dole, co se týká marketingu a tak dále. Ale já jsem si vyhledal, protože mě vyloženě sedí svým insightem, svýma vlastně zkušenostma a takovou lidskostí a hodnotovým systémem, který má. Žádný velký halo, žádný velký haly vyprodávání a tak dále, což já nemám nic proti tomu, ale moje zkušenost je ta, že ty high-level coachové, který mají fakt high-level klienti, ne všichni dělají high-level marketing. A ty mě zajímají hodně, protože tam se často rozvíjíme a najdeme tu zlatou info, nebo ten zlatý styl práce, který můžete pak vlastně sami sebe obohatit a tím pádem i klienta. Ako vyzerá taký kurz s ním? Těžká otázka, protože tam se jde na někdy dny. trošku prší. Záleží na tom, o jaký kurz jedná. Styl, který já teďka tlačím hodně dopředu, je určitá somatická forma coachingu a jde o to, že s těma mýma mentorama nebo s jedním mentorem, který je expert vlastně na tuto formu coachingu, ten coaching probíhá tak, že se dostáváte i u tlakových situací. Reálně, nechci říct scénáře, ale coachujete někoho,
dostáte si do tlakem během toho coachingu různýma metodama a během toho coachingové práce vlastně vyskakují vaše staré historické vzorce. Ty nemáte šanci vidět, protože často jsou tak skrytý, tak jemně detailní, že potřebujete druhého člověka, mentora, který vám sleduje a který vás upozorňuje na ty věci a eventuálně vás mentoruje během toho coachingu. To je jedna příklad s forem. Než aby se pracovala někde u stolu a na metodice a ano, kejvali a četli nějaký slajdy a četli si brožury, tuhle formu jsem si prošel, řekněme, v roce 2005 až 2010, možná v těch letech 2000 až 2010, ale vlastně jsem vystřílel tu formu, dalo by se říct, určitým stylem, jasně, stále se vyvíjí, ale tahle forma, která je pro mě určitým způsobem unikátní, je o tom pracovat pod tlakem a umět vidět svoje vzorce, které se projevují i při práci s klientem a i při práci například v týmu. A toto je práve o toho, že si sa ty posunul do toho už naozaj, že peak performance. A práve preto, že vyhľadávaš takéto kurzy, že už ti v podstate menšie nemajú ani čo dať, alebo že... Ja bych nechtiel říct nedaj. Každý kurz vám dá i samozrejme mne dá každý kurz, kdybych byl nejakú jednu, dve info. Ale když ste v branži tolik let, tak potrebujete opravdu vzlížet k niekomu, kdo prostě už dosáhnul další mety, když to řeknu, a jak bych to řekl, nechci jít respektu, to možná není to dobré slovo, ale kdo skoro cítíte, že má schopnost a možnost dát víc než ty ostatní. Jasně. Takže tak bych to asi řekl. A tenhle člověk je pro mě prostě synonymum high level mentora. Jasné. A jako často možná ty chodíváš takto někam se posouvat, vzdělávat? Před koronou a po koroně dáme. Před koronou 3x, 4x ročně. Ja, před koronou, že vo februári a to teda vidíš. No, před koronou 3x, 4x ročně na několik týdnů v Americe a po koroně jedeme online, takže já jsem konstantně pracuji s nima, nebo oni se mnou a je to na týdenní bázi. Jo, vlastně ty lidi se mnou pracují, takže analyzujeme určité věci, jedeme případové studie. Fakt těžký případové studie. A vlastně tam, jak se říká, obrusu ty moje coachingové schopnosti do vyššího levelu. No a zkus nám povedať, že aké je to možno coachovať nie že športovcov, ale tie skupiny ľudí, lebo však robíš aj s nami akože business coaching, že mini team. Máš teraz takéto projekty, ale však vedieš špeciálne jednotky, vedel si tých policajtov, ozbrojené sily. Čo možno potrebuje taký vojak alebo niekto, Ty principy jsou stále stejný. To znamená práce s sebedůvěrou, práce s koncentrací pod tlakem, mít správné klíčové body. To znamená, samozřejmě ten level zodpovědnosti a tlaku a očekávání je relativně větší, protože jde o lidské životy, ale principiálně se jedná o stejnou metodologii. Takže to je první věc, řekněme sportovně mentální příprava. A pak se jedná o týmovou práci, homogenitu týmu, práce s potřebama v týmu, která se pak samozřejmě dá aplikovat do leadershipu a do práce s business týmama. Takže to je v kostce, jaký tam je rozdíl a jde vyloženě o tu pak individuální interpretaci těch jednotlivých borců, kteří jsou vlastně v těch speciálních jednotkách. A mnozí z nich to pak aplikují samozřejmě v těch svých respektovaných sportech. IPSC, střelba, MMA, box, zápas, brazilský jiu-jitsu a tak dále. Takže v konečnom dôsledku to, čo je v hlave, v nejakej rozdielovej situácii hrá rolu. Je to dôležité. Je to veľký rozdielový faktor. Ja som rád, že coaching a celkové mentálne príprava jde do toho hlavního smeru a že sa začína víc o tom mluvit, víc coachuje na Slovensku a ve svete. A je to skvělý podľa mého názoru, pretože podľa mého názoru z dlhodobého hlediska ty coachy budú nahrazovať klasický sportovní psychologii a normálne psychologickou praxi. Je to jen trend, kam smeruje tento svět. A je to iné robiť so športovcom ako s nejakým vojakom napríklad? Je to veľmi blízky. Samozrejme, struktúra práce tam je maličko iná v tom, že je tam nejaký systém, nejaká struktúra vedení, nejaká hierarchie, znamená i tímová dynamika, tam je nejaká. Ale z hlediska tých lidských mentálnych faktorov je to stále práce s človekem a vychází z nejakých core principu. A business coaching? Business coaching, pokud se podíváme na lidské mentální principy, které se projevují v business coachingu a práce pod tlakem a tendence, tak stále tam vyskakují stále určitě podobné a opakující se tendence. Únik, strachová rovina, stuhnutí, jít do toho agresivně. A pak se to projevuje samozřejmě v ty komunikační rovině,
v rovině vlastně těch, řekněme, koalic, které se tvoří v týmu, jenom blokování informací, prokrastinačních tendencí a tak dále. To znamená, principy core princip jsou stejné, ale pak ty další nastavové věci samozřejmě se pak kaučují v rámci komunikace, já nevím, týmové dynamiky a tak dále. A to už je možná ten rozdílový element, který tam je v té business rovině. A předpokládám, že si viacero biznismenů alebo podnikatelů už kaučoval, tak je taký největší problém pro u podnikatelů dneska na Slovensku. Je to stále v několika rovinách. První je, že jakmile se business dostane do určité roviny, tak se začnou projevovat jeho osobnostní rysy, jeho tendence, které buď do té doby neviděl, anebo si je neuvědomil, protože nebyl v tom levelu. A jedná se jak o větší množství práce s lidma, větší zodpovědnost, větší peníze na stole, větší level kontraktu. A v té chvíli vyskakují určité věci, které jsou klasickou bariérou toho růstu. Jo? Strachové roviny, které tady vyskakují, ovlivňují samotnou mentalitu, chování toho biznismena a samozřejmě jsou většinou pak příčinou pádu, že buď padá dolů, anebo se už neposunuje a zasekne se v té úrovni. A jak se chce posunout vyšší, tak asi musí vyhledat nějakého kauča. Potřebuje pochopit sám sebe, pochopit, co se s ním děje a otevřít historii. Protože já říkám, všechna pravda je v historii a ve výchově a v rodinných vazbách. Tam je strašně hodně pravdy a tam se potřebuje dostat. Což málo kdo z coachů dělá, protože jsou tři jenom na cíle, růst, jenom result coaching a tak dále a ta historie je hodně opomíjená a to je problém. No ale predpokladám, že toto sa častokrát nedá vyriešiť iba v hlave, že uvedomím si, že musím urobiť nejakú zmenu a biznis začne rast, že asi to je nejaký dlhodobý proces, aby som tie vzorce hlavne začal meniť a prepisovať. První vec je uvedomiť si vlastne tak vzorcu a druhá vec je otevření se té změně a třetí věc je trénink. To znamená, tři velké komponenty obsahují tu transformaci. Uvědomění se, otevření a trénink. Celý problém je, že někdo si myslí, že když si přečte knihu nebo v úvozovkách zažije workshop, že vlastně ta změna je ten workshop. Je to většinou ta první fáze, uvědomění si. Možná určitý otevření se té změně, ale pak nastává ta poslední fáze a to je trénink. Mít tréninkové metody, jak pracovat vlastně s těma, řekněme, s tou metodologií. To už je úplně samostatná kapitola, protože já říkám, stále něco trénujete. Otázka zní co? Jestli trénuju pozitivní emoce, nebo frustraci, zlobu, hněv, depresi. Čiže zobudím se s tím, že se mi nechce jít do dne? Tím trénuju, že se mi nechce. Jsem to, co trénuju a stále něco trénujete. Není možný netrénovat. To už je ta otázka. To už je samozřejmě otázka na coachingovou metodologii a jak coachingovou metodologii vložit do praxe a do denních zvyků. Super, super. Mňa teraz zaujímajú hlavne tie tvoje začiatky. OK. To som chcel hlavne aj ľuďom, sledovateľom, ktorí nás pozerajú práve, že odovzdať. Mm-hmm. Že aké to bolo sa vypracovať od toho začiatku až tam možno kde si dnes. A kedy si sa možno rozhodol, že ideš na full-time coaching? A ako vyzeral tvoj deň predtým, pred 25 rokmi? OK, no to je dobrá otázka. Více menej bol především fyzický ten... To období, to znamená, ráno jsem vstál, byla tam nějaká fyzická rozcvička, pak byl první trénink, nějaká strava, spánek, druhý trénink, pak nějaký týmový trénink s mýma lidma. Takže vlastně jsem 2 až 3krát jen trénoval a ten coaching byl vždycky někde v nízký úrovni. Ano, hledal jsem, jak pracovat pod tlakem, co je stres, jak se pracuje, když se borec, fighter, anebo jakýkoliv jiný sportovec dostane do nepříznivé situace. Ale stále to bylo v nízký úrovni. Vlastně ta hlubší analýza, tu hlubší pochopení tam nebylo. Takže bylo to vlastně 90% o fyzické části a těch 10% byla mentální část. Protože jsem měl hodně tréninku, jak skupinových, týmových, tak pak speciálních jednotek a i strategických SBS, který jsem v té době dělal, když jsem o ně přišel. Tak vlastně pointa byla, že pomalu se ten den začal vyvažovat i mentálníma faktorama. To znamená analýzou, sledováním lidí, čekování body language, pochopení vzorců u lidí a začal jsem být víc, řekněme, 50-50, fyzické a 50 mentální. A díky tomu samozřejmě jsem pochopil ty vzorce daleko rychlejc a ta fyzická část nemusela být tak velká, abych měl stále dobrý progres. Takže už se věděl uživit s tím? Víceméně už začala vlastně první lidi, první klienti, ale bylo to fakt těžký a stále tam byla opravdu určitá velká nejistota, ale i frustrace. Teď jsem věděl, že to je brutální produkt, viděl jsem, že chlapcům to pomáhá, ale z hlediska biznesu to samozřejmě ještě bylo velmi náročné
A tam mě hodně pomohli samozřejmě lidi v okolí, ale i mentoři, kteří mě mentorovali a kteří mi řekli, hele, to je otázka času, je to hlavní směr, podívej se, kde to je v Německu, kde to je v Anglii, kde to je v Americe především. Je to otázkou času, kdy to přijde vlastně sem a ty mě dají určitým způsobem víru, protože opravdu jednoduchý to nebylo to období a fakt to bylo těžké, musím říct na rovinu. Šel si proti proudu. Hej, vyloženě jsem šel proti proudu a šel jsem si za svým, protože cítil jsem někde vevnitř, že to bude směr, který bude, ale samozřejmě nikdo neměl jistotu v té chvíli. Já jsem ledva přežíval, měl jsem ledva fakt jako na nějaký živobytí, co se týká denního nějakého rytmu, tak manželka to byla samozřejmě zaměstnaná v nemocnici jako lékárka, takže v pohodě. Ale jestli vezmete pak ten tlak i z okolí a tak dále. Já vystudoval vysokou školu ekonomie, šel jsem úplně jiným směrem, protože mě to táhlo do ty práce s lidma, do výcviku. A bylo to fakt náročné, velmi náročné, ale díky podpoře okolí a mým mentorům jsem tu období dal a ten zlom nastal po pár letech a tam jsem získal tu momentum, který mě pak samozřejmě začalo, který mě posunul ještě úplně dál, protože jsem zažil ty těžké chvíle, nejenom, že stanu se kaučem za víkend a za měsíc si vydělávat. U mě to bylo po pár letech, než jsem reálně začal kaučem vydělávat. A teraz, keď stretneš člověka, tak už přesně vidíš, že ako žije, čo má v hlave, ako je nastavený, že vieš to rozoznať podľa toho body language? Vidím hodně, tak bych to řekl, vidím hodně. V chůzi, v postoji je vidět historie jeho výchova a i traumata jsou vidět v chůzi. Je vidět hodně věcí, takže je vidět hodně. Okay. A zase na druhou stranu, ako vyzerá tvůj den dnes? Že zobudím sa, hej, ja neviem, urobím si raňajky, alebo nerobíš si raňajky? Mám raňajky. Ako to vyzerá? Takže vstanu v nějaký čas, oblik ne nějaké 4.30, jak se běžně má říkat, ale já stávám kolem 6.30, udělám ranní rutinu. Jsou tam určitý mentální prvky, dechové prvky, vizualizační prvky. Jsou tam prvky, které se týkají mojho dne, to znamená naplánovaného dne. No a pak začínám vlastně nějakou lehkou fyzickou částí, je tam nějaký posturální cviky, cviky na svalovou rovnováhu a pak začínají první klienty. A kolik začínáš prvních klientů? Jak kdy? Některý mám v 7 hodin ráno, takže ta rutina trvá někdy 15 minut jenom a někdy mám až 8-9 hodin klienty, v závislosti na tom dnu. Mám klienty, pak mám dopolední část, kde mám fyzickou část, která je pro mě velmi důležitá, to znamená styl tréninku, buď tam mám můj vlastní styl tréninku, crossfitový styl, práce s vlastní váhou, intervalové tréninky. A pak mám odpolední část klientů, někdy mám večer trénink, bojový trénink, nějaká práce, brazilský jiu-jitsu, boj s nožem, s pálkou, který stále trénuju, takže stále aktivně trénuju bojovnění. A pak nastává nějaký večerní fáze, kdy mám někdy klienta, obvykle tam je práce s rodinou, čas na sebereflexi ten den, večerní rutina tam je a to je všechno. A ta večerná část, kdy začíná u těla většině? Je to otázka, protože chci mít těch 8 hodin spánku, 7,5-8, každý jeden den, což je pro mě klíčový, abych měl nějaký skóre spánkový, už to řeknu trošku odborně. A začíná kolem 9.30 večer. Takže jde spát o 9. Kolem 22, 22.15, 22.30. Jasné. Tam chodím obvykle spát. Máš taký čas, že pustím si telku, alebo že prostě něco takéto, že... Je, mám reset vo víkendu obvykle, mám rádi historické firmy, mám rád nauční programy, National Geographic, Spectrum, tyhle kanály, rád je sleduju, protože tam hodně věcí se dá vypozorovat a vidět. Mám rád tyhle trošku nauční programy, že to mám většinou obvykle o víkendu, ale ten týden mám poměrně striktní a poměrně jasně strukturovaný. Hodně nalinkovaný, prakticky na hodiny. Na hodiny nalinkovaný celý týden, pondělí až pátek. A máš nějakého asistenta, alebo že cítíš potřebu mít nějakého asistenta? Mám externí lidi, s kterými spolupracuju v různých oblastech, samozřejmě účetnictví, příprava webu a tak dále, takže který mi dělají vlastně ten background v pozadí. Super. A taká možno věc na závěr. Jakou máš víziu možno, kam to chceš celé ještě posunout, lebo však už si dosiahol naozaj v rámci coachingu na Slovensku určitě ten strop. No, nevrátím, že strop tvoj, ale pre veľa ľudí ten high level. Tak kam to chceš ještě posunout? Ten level je stále v tom, že chtěl bych odevzdát do budoucna vlastně, a to už se teďka vlastně děje, ty coachingu schopnosti lidem, který mentoruju, který coachuju, to znamená nová generace coachů, říká Young Guns.
Noví mladí kaučové, ktorí sú fakt agilní, chtějí, mají veľmi dobrý osobnostní prvky, hodnotový systém, to znamená, vytvářím určitou strukturu kauču, kterým odevzdávám to know-how a kterým chci podělit to know-how, který jsem naakumuloval a rozvinul za ty dlouhé léta. Ale pak je do online projektu, na kterých pracujeme nějakým stylem, a začí si říct jiný styl coachingu, který tady moc nemá období na Slovensku a o kterém se brzo veřejně dozví. A i lidi, kteří se mnou pracují, už ví, o čem se tady bavíme. Takže trošku spustit takovou revoluci v coachingu, než přes ten hlavní směr i trošku jiným stylem. A využívat i víc online platformu na to, jak ten coaching posunout dál. Takže to je moje trošku vize. Neřekl jsem je velmi konkrétně, protože nechám si pro sebe. Ale vytváření vlastně nové generace kaučů, pomáháním, aby se etablovali, aby byli úspěšní, aby se posouvali, aby to know-how rozšiřovali, ale současně se soustředit na online platformu a na jiný styl coachingu, který tady má moc období na Slovensku a tím silněc ovlivňoval klienty a udělal rychlejší progres. To je moje vize. Super, takže si sa posunul teraz aj ty zase do iného levelu. Určite, čo, určite. Čo je výzva, že jo. Začneš riešiť aj ten Instagram. Trošku víc. Máme platenú reklamu od Instagramu, tak nie veľa o ňom. OK. A čo by si možno ešte nakoniec dal, aký tip našim sledovateľom, začínajúcim možno športovcom, podnikateľom, ktorí možno začali 1, 2, 3, 4 roky v tom svojom obore robiť niečo, čo by nemali alebo čo by mali robiť dlhodobo? Veľmi ťažká otázka, ale měli by si najít někoho, kdo jim dá assessment, kdo je zhodnotí a řekne jim, jak reagují pod tlakem, jaký jsou jejich typické tendence, co se s nima děje. A měli by se naučit nebrát ty věci osobně příliš, ale jako profesionálně. To znamená podívat se na ty věci a říct, OK, tohle je, co vás posune z bodu A do bodu B, tyhle vaše rysy a tendence a pojďte s nima pracovat. A otevřít ty tendence svoje, ty rysy, které jim brání do vyššího levelu. Takže najít si třetí osobu, nechat se zhodnotit, otevřít historii a zkusit na tom zapracovat. Tohle je věc, kterou potřebuje prakticky každý z nás udělat v nějaké fázi a ten, kdo to udělá dřív, dostane se dál. A teďka nebavíme se jenom o tom, jestli se posune výkonnostně. A posune se vztahově, posune se ve výchově dětí, posune se v, já nevím, finanční inteligenci, když to řeknu, posune se v tom daném sportu v té respektované oblasti. Ta historie je klíčová kotva, která nás drží někde dole. Já si myslím, že velmi prínosné informace a určitě nie jednému dokáže toto video naozaj, že nie, že zmeniť možno iba dočasne 1, 2, 3 roky, ale zmeniť život. Takže tešte sa možno na tie online projekty, čo chystá pre vás Radek. Bude to zajímavé. Ďakujem. Ďakujem, Marek, super, ďakujem. Práce pod tlakem. Fakt jsi měl pravdu.